Ne, to víme. Řekl, že to je chena, budeš mít? Jo, jo. Já mám strach jenom u malou Jiřeva hluboko na uši. Však jenom, ať se s ním seznamuje. Jasné. Nic. Však viděla, že už on vypálil a už si mohli zabrzdit, už to bylo dobré. Ano, výborné to bylo, ano, ano. Hlavně Daisy je zvyklá se tady seznamovat s takovýma trhačema. Na to hlavně, že to vyšlo, tak... Víš, že jenom vyskočila vlastně, tak však můžeš nebo vyskočit. Můžeš ho pustit taky. Můžeš, prosím tě, co jim dá, pojď. Kdybych chtěl jí něco udělat, tak jí to udělá. Nemusíš. No tak ať si zvyká, pužu, nedržu pro Boha. Ty se bojíš, ne ona. Aha. Vidíš to? Ale se si musí seznámit, no však je křehka, je malá proti němu, tak se nedí. Paráda. No. Paráda.